Jednou nám někdo řekl, že se k sobě nehodíme, ale toho, s kým chceme strávit celý život, si přece nevybíráme podle toho, jak se k nám hodí, ale podle toho, jestli se v jeho srdci cítíme jako doma. Proto si dneska beru tebe, Davide. A přijímám tě takového, jaký jsi a jakým se můžeš stát. Slibuji, že se časem možná naučím pochopit tu lásku ke stolním hrám. Stejně tak, jako ty ses naučil, že společné filmové hlášky jsou mojí řeči lásky. Ze své životu, ve stovkách světů, v jakékoliv verzi reality i v tom, co bude po ní, si vždycky vyberu tebe. A znovu se rozhodnu tě jmenovat, protože tvoje srdce je pro mě doma. Slibuji, že budu vždy stát po tvém boku a podporovat tě v tvých snech, protože díky nim jsi tak perfektní. Slibuji, že s tebou budu sdílet všechny životní vize a budu tvou oporou, protože tě z toho srdce miluji. Slibuji, že každý okamžik budu tady s tebou a budu je všechny s tebou prožívat naplno, protože bez tebe nejsem úplný. Slibuji, že s tebou budu vždy jednat úctou a trpělivostí, protože se slibuji všechno lásku světa. Slibuji, že budu navždy tvým manželem, věrným a čestným, který si tě rozhodl vzít za ženu, protože díky tobě je můj jenom křesťan místem. Myslím, že všichni jsme tady, známe nevěstu silnou, bez slabin, ambiciózní, se špetkou sarkazmu ve všem, co říká. Ale s Davidem byla najednou jiná. Byla zamilovaná. Na závěr bych vám chtěla popřát nekonečné množství smíchu, lásky a respektu. A tobě, moje téko, bych chtěla říct jedno. I když nás dělila vzdálenost pár set metrů, pak pár desítek kilometrů. Teď nás dělí vzdálenost tři čtvrtě republiky. Těžko nic, kam to půjde dál. Ale jedno tě slibuju. I kdyby nás dělilo půl světa, stačí jeden telefonát, jedna prosba o pomoc a přejdu třeba Alpy, abych tam byla pro tebe. Mám vás ráno.